V galerii u brány v úštěku před několika dny začala výstava malířky Lenky Navrátilové. Rodačka s ústí nad Labem, která aktuálně žije v krupce, v úštěku vystavuje olejomalby. Celá výstava je prodejní, a tak si kousek umění můžete z galerie odnést i domů. Lenka Navrátilová aktivně maluje již téměř dvě desítky let. Ve Vůni barev vyrostla, jejím otcem je totiž známý ústecký malíř Jan Pavelka. Na rozdíl od něj ale Lenka Navrátilová maluje nejraději nahé pidi ženy při různých činnostech. Malířka je už zkušená vystavovatelka a v úštěku budou její obrazy k vidění až do 3. listopadu.